Dobrá tedy, takže můžeme začít. Vítejte u podcastu, který je jako doslova 1984 a rozhodně vás vrátí do hry tím, že vás sleduje velký brácha a Tetris. Já nevím, ale podle mě, jako když tě sleduje ten velký brácha, tak to tě spíš vyřadí ze hry, že jo? Jako... Vítejte u nového konceptu pořadu, vyřazen ze hry. Velký brácha podle mě nechtěl, ale potom nic nový, aby hrál Tetris, víš jak? No kež bych chtěl, jako možná by to všechno dopadlo jinak, kdyby se všichni sedli a hráli Tetris, no. To je naprostá pravda, Tetris má tuhle schopnost. Ano. Dneska budeme řešit Tetris, Miky. Ano, já jsem si všimnul, Peťo. A budeme řešit doslova rok 84. Doslova 1984. Všichni zastánci svobody slova budou tímto dílem naprosto inspirováni. A to je naprostá pravda, ale nebo jako, abych předbíhal, tak já jsem jakoby viděl, že teďka ten Tetris film, který velmi doporučuju. A jsou tam jako takový, jako že, víš, jak říct, ten sovětský svaz, prostě ta totalita a tak, takže jako v tom je ta spojitost s tím 84, jo, taky je tam ta svoboda, ten kapitalismus prostě a víš, jak jako možnost prostě dostat z toho sovětského svazu ten Tetris. Je to dobrý film, fakt dobrý politický thriller. Mhm. A jenom prostě o Tetrisu. Ale jako, to je právě to hezký. Jo, jako a líbí se mi prostě myšlenka, že prostě máš jako fakt dobrý politický thriller. Je to o Tetrisu prostě. A já si pamatuju, že když ten film oznámili, to už jak je třeba 2019, prostě ten film, vím, že ten film se dělal jako docela dost dlouho, že prostě bude Tetris film. A doslova všichni, včetně Peti, byli jakože, kámo, to nemůže dopadnout dobře. Co tam chceš filmovat prostě jako, teď jsem jenom viděl ten emoji movie, a místo těch emoji máš ty termína, že jo, prostě kdy jako... Ale ne, jako tak celkově videoherní filmy prostě nedopadaly dobře před rokem 2020. No, teďka to je takový jako na pomezí, jo, ale ne, představ si prostě ten emoji movie, ale Tetris, kdy tam máš prostě tu obrácení esko, termíno a tam mu prostě vysvětlilo, že nikam nezapadá. To je pravda. A dost. Je to doslova nejhorší Tetris kostička, nejhorší Tetrimíno. Ale o tom se budeme bavit potom. Teďka řešíme rok 84. Doslova 1984. Miky, co jsi dělal v roce 1984? Hele, bude ti to možná překvapovat, ale nedělal jsem ještě tehdy nic moc. Ne. Docela jsem se flákal, abych řekl. Tak jenom nějak jako plaval. To asi náplně omlouvá. Tohle to bude fakt výživný díl. Nevím, to bylo mimo tátovi 9, tam ještě nebylo, co by plavalo. Střih vrací do hry, my vás vítáme po technických problémech. Ne, bylo mu, on je 73, takže 11. Tam už by mohlo. Ale pochybuji, že jsem byl ta první. Byl to nejrychlejší. to je prostá pravda. Víš, co dělal herní průmysl v roce 84, Miky? Povídej, Peťo, povídej. Byl v háji. Jak to? Protože 83 byl velký krach, o kterém se bavit nebudeme, protože nejsme v roce 83. Takže to necháme na někdy na příště. Rok 83 to necháme, přesně tak. Nebo možná byl 82, jedno z toho. 83 vlastně tam máme jinou hru, ale 82 byl E.T. A E.T. teoreticky může za krach spolu s Pac-Manem. Ale on ten krach vlastně byl komplikovanější, samozřejmě třeba v Japonsku vůbec nebyl, v Evropě taky spíš ne, jako spíš se jednalo o nějakou jako lokální americkou věc. Ale abych to nějak jakoby shrnul, tak šlo o to, že byl těžce zalecený herní průmysl, například jako tím věcma od Atari, od Hasbra a podobně. A bylo to neudržitelný, no a lidi už to prostě přestali kupovat. A říká se, že za to může E.T. a Pac-Man, což byly vlastně hry, co šly na Atari. A byly tak špatný, že prostě nikdo nekupoval, no. A tak se to zkrachovalo. Takže jako ano, například firmy jako Atari jsou úplně v háji. Ty se jako teď už 84 ten trh jako by trochu zvedá a je to hlavně díky Nintendo. Protože právě to, jak se herní průmysl dostal z toho prvního krachu, říkám první, protože to si budem, druhé za dveřmama, tak prostě Nintendo vydalo Famicom, no. Mm-hmm. A ten herní průmysl vrátil do hry. Ano, byl úspěšně navrácen. No, takže jako teďka jsme v roce 84, jsme doslova v roce 84
A herní průmysl se lehce zvedá. Například ten krach se to taky nedotkl arkád, takže jako v arkádách jsou pořád dobrý peníze. Arkády byly prostě stálice. Jo, když se podíváme na nejprodávanější arkády tohle roku, tak máme tam například Track and Field v Japonsku, nebo nevím, jestli v Japonsku, ale v jiných zemích taky jako Hyper Olympic, což je hra, co vyšla v roce 83, ale měla vlastně oficiální licenci na olympiádu roku 84. Takže Mickey v roce 1984 byla doslova olympiáda. Tady ten vtip nás pohrbí absolutně. Za ten budeme vaporizovaní. František ten díl nebude slyšet, takže to je v pohodě. Nějaký další hry, třeba Pole Position, závodní hry, 1 a 2, taky velmi prodávaný. Dragon Slayer. Lair, ne jakože Slayer, ale Lair, jakože dračí. Doupě. Dračí doup, no. Doslova dračí doupě. Doslova dračí doupě, no. To byla taková ta hezky animovaná hra, kdy vlastně tak trochu choose your own adventure, ale jo, celá ta hra se hrála jako quick time eventy. A bylo to fakt hezky nakreslený a je to fakt těžký. A bylo to fakt těžký právě, já si pamatuju, že to bylo hlavně o tom, že oni to dělali tak těžký, že jo, abys do toho naházel co nejvíc drobáků. Ale to byla celkově jakoby arkády věc, no. To, že všechny tyhle arkády byly dělané tak, aby se to naházel co nejvíc drobáků. A to je právě zajímavé na tomto, že ten herní průmysl si jakoby tohle propůjčil, jo, když byly už domácí konzole. Tak taky ty hry byly strašně těžký, měl jsi tam omezený počet životů. Vždycky pak, když ti došli životy, jak začal od začátku, jako v arkádách. Ale pak jako jim došlo. Proč? Tu hru si už lidi koupili. V tom Nintendo není jakoby slot na peníze, který jako ti vajrne prostě ten čtvrťák tomu Nintendo, jo. Tak tehdy jako došlo tyho, tak bylo by fajn tu hru dělat jako lehčí, prostě, aby to lidi třeba dohráli. Nebo tam pak dali věci jako uloženou pozici prostě a ty životy to taky už jako vidíme v velmi málo hrách a spíš tak jako, protože tradice, no. Jo, zmíním ještě Night Gal, což jsem si myslel, že nějaká jakoby Night Gal, jako nevím, prostě 18 plus hra o ženských, ale ne, je to 18 plus hra, protože to je Mahjong. A Mahjong, každý fanoušek Yakuzy ví, že Mahjong je nehratelná věc a každý, kdo tvrdí, že umí, že zná pravidla Mahjongu, lže. Miky, znáš pravidla Mahjongu? Ne. No tak si pravdu já s Mahjongem mám jako jedinou zkušenost a to bylo, když tehda na Windows 7, myslím, tak byl Mahjong. A tak jsem to tam nějak jako klikal jako malý kluk a vždycky jsem to jako prohrál, protože jsem tomu nerozuměl absolutně. Prohrál jsi všechny rodičiny maminčiny peníze a tatínkovi peníze? Kež, no naštěstí jako ne, jo, ale a ještě jsem tam hrál takovou tu hru s těma dortíkama, jestli si to pamatuješ. Ne. Ty jsi nepamatuješ. Já neměl Windows 7. Ty jsi měl vlastně 98 a potom jsi přešel na novější software, že? No pak po 98 jsme měli doma Vistu. A ale jo, po Vistě už na desítkách, no. Já si pamatuju 98 vlastně celou tu genezi, no. Jsme měli všecko. Taková, tyjo, technologicky pokročilá rodina. A taky frčely hry jako versus tenis, nebo versus baseball, což jsou taky arkády. A to je zajímavé, že to je jako z jednoho automatu, který vyšel letos. Jako 84. Doslova. A je to Nintendo VS systém. A je to vlastně arkádový kabinet, který ale využívá software Famiconu. A vlastně šlo o první Famicom hardware na západě. A úspěch Nintendo VS by měl vliv na to, že si Nintendo řeklo, ty amíci, ten náš Famicom docela žerou. Že bychom ho tam vydali taky. A tak zbytek je historie, no. Vlastně, ale v Japonsku to tolik úspěch nemělo. A což vlastně naopak mělo důvod to, že se Nintendo pak už jako vykašlal na arkády a pak už je prostě neřešilo. Ale zase vydali NES, no, tak nepotřebovali prostě arkády. S tím, že nejdřív jako bylo nějaké vyjednávání s Atari, že by jako ten Famicom vydali na západě, ale jak už jsem řekl, víme, jak dopadlo Atari, no. Jo. S tím, že na ten VS systém byly hlavně teda porty z Famiconu, ale pro dva hráče, jo, vždycky tam bylo, že versus tenis, versus baseball, versus, jak se jmenuje ta hra, Balloon Dash, Ice Climber a Balloon Fight, jo. Versus Ice Climber a tak. A
Jo. A zajímavé taky bylo to, že se vlastně na tu výrobu toho automatu použili zbytky z kabinetu Donkey Konga a Mario Bros. Protože nevím, jestli to víš, Miky, tak původní díl Mario Bros byla arkáda. Fakt? Jo. Hustý. Že to, co známe, jako, co si představíš, jako ta první hra pod Mariem, co vyšla v roce že 85, tak to je Super Mario Bros. A předtím vyšlo Mario Bros. A to jsem žil Donkey Kong, že jo, samozřejmě Donkey Kong byl nejdřív arkáda a pak se to portlo na všechno možný. Já si Donkey Konga pamatuju jenom ze svého Gameboye. To je jediný Donkey Kong, který jsem v životě hrál. Já dohrál na Switchi ten Tropical Freeze. Docela fajn hra. No co, Miky, tak jako nejprodanější hardware, co si budeme, je to Famicom. Je to Famicom, nečekaně. Jo. Jenom pokud jsou naši posluchači ztracení, tak Famicom rovná se NES. Je to prostě... Famicom se říká Nintendo Entertainment System na západě. Jo. Je to zkrátka Family Computer, takže je to vlastně ta první Nintendo konzole, kterou si možná i ty, co neznají hry, jako nějak vybaví. Teďka třeba, no ne teďka, už to pár let bude, taky vyšla velmi pěkná Lego verze, kterou bych si rád velmi koupil, ale potřebuji svoje obě Litviny. A pak se teda podávali hodně počítače, protože těch počítačů se ten krach taky tolik nedotknul, přece jenom počítače byly na něco jiného než na hry. Takže nejprodanější počítače byl například Commodore 64, IBM Personal Computer, což právě byla spíš ten pracovní počítač než na nějaký hry. Na to vlastně IBM vydalo taky ten rok IBM Junior, což byla právě snaha dostat se do domácností. IBM PC Junior. A to se tolik nepovedlo, nemělo to nějaký extra úspěch. A v Evropě velmi jakoby vládlo ZX Spectrum. S tím, že když jsem viděl nějaký žebříček top 10 her v Anglii, tak 9 z toho bylo na ZX. Byl na ZX Spectrum. A ta 10. byl port nějaký hry ze ZX Spectra. No, jako vlastně tady, když se bavíme o tom starém hardwareu, já bych klidně i doporučil ten nově vzniklý seriál od České televize. První, já nevím, třeba 2-3 díly. Tak tam se tomu hardwareu taky docela věnujou a je to takový... Yes. Ano, Game Story. Takže určitě pokud někoho zajímá tady ten starý hardware a jako tom staří čeští vývojáři mluví velice nostalgicky. Jo, tam jsou dokonce i dobový záběry v tom záběry. Dokumentu, takže mě fakt bavilo, včera jsem viděl ten díl, já to fakt jako jdu pomalu. Třeba jeden díl za týden prostě. A včera jsem právě viděl druhý díl, že o Jarkovi Kolářovi a Pteradonu. A tam byly prostě archivní záběry z reportáží o dělání Oslího ostrova. Jo. Jo, to si tam 16letý Janek Kolář vysvětluje prostě, co je Oslí ostrov. Gold. No. Jo, jako určitě je to skvělý dokument, hlavně spíš takový edutainment, než jakoby... Než vyloženě, že by to byl dokument, ale určitě minimálně tady na ty starší doby je to hodně fajn záležitost. No, jo, takže jo, nejprodanější jsme měli a nějaké události. Vznikly nějaký studia. Pamatuješ si Accolade? Pamatuješ si Accolade? Pamatuju. Mluvili jsme o nich, kdy jsme o nich mluvili? V našem soudním speciále. Ano, Dílsnej Trap. Ano. Je to vlastně ta firma, která chtěla skopírovat Genesis, jakoby nelegálně dělat hry na Genesis. Ano. Takže pokud chcete vidět ten amazing story, tak... Jako actually je to docela funny. Jo, určitě. Takže můžete si pustit díl o Night Trapu, i ten Night Trap je velice zajímavá záležitost. Já jsem měl ten díl rád a hodil jsem ho jako do svého portfolia, když se teďka hlásím na tu školu, tak tam jsem si tam hodil přímo ten díl. Protože si myslím, že jsme udělali dobrou práci, Miky. Já si to myslím taky, my děláme vždycky dobrou práci. Pokud zrovna třeba někdo jenom nezaspí, nebo tak něco. Takže. Kemco. To funguje doteď, ale dělá hodně mobilní hry. Takže to není jako nějaká známá společnost, která... Je známá na ty mobilní hry, jako hlavně v tom Japonsku a je to jako... Udělali něco, co by znal běžný člověk? Co jsem se díval, tak ne. Ale... Takže prostě jeden z takových těch jako mobilních vývojářů, který... Jakoby ten mobilní vývojář, jako v tom Japonsku, jako když se podíváš na ten jakoby list nějakých top 50 nejstahovanějších free-to-play her na mobily, tak tam jich jako Kemco bude nejzastoupenější.
Takže prostě na japonský trh vyloženě zaměřený jakoby... Na ty mobilní hry, prostě Jo. hledat ty verliby japonský, že jo. Mhm. Elite System. Ale počkej, teďka jakože koukám. Oni mají něco společného i s Daikatanou. Oni to vyvíjeli. To je kravina. Ne, minimálně na tom nějak jako spolupracovali. Jako Možná nějakou lokalizaci. No, minimálně tak. Že jo, Daikatanu dělá Ionsoft. No to jo, ale teďka na to koukám, jakože přejíždím ty hry a mají tady jakože spolupracovali na Daikataně. Možná nějaký port. No. Možná, no, něco takového. Možná Daikatana vyšla na Game Boy. Mhm. No, ale jinak jako nic vlastně jako známýho, no. Jo, ale co už jako známější studio, nebo jakoby známější hry, studio Elite System, Mhm. který dělal například Commando, nebo Paperboye, velmi kultovní hra z dneska, Mhm. z Famicomu, vlastně jsme v roce 84 ještě neexistuje, ještě neexistuje NES, ale ještě neexistuje ani Paperboy. Udělali mimochodem hru podle filmu Gremlins. Mhm. Zajímavé je to, že vzniklo studio, co se jmenuje Gremlins. No V to- tenhle rok, ale nedělalo ho na hře jménem Gremlins. Taky bylo založeno New World Computing. Mhm. Tady zase odkážeme na dílovo High-End Magic, Heroes of Might and Magic, Heroes of Might and Magic což je Free. třetí díl. Ano. Je to taky povedený díl, rozhodně. Je to hodně takový deep dive do toho, co je Heroes of Might and Magic a Might and Magic jako značka celkově. Yes, doporučujeme. Studio Psygnosis, což byl hlavní Mhm. vydavatel. A vydal takový pecky jako Lemmings, Mhm. nebo Discworld. Lemmingové. Discworld, že jo, země plocha, podle Terryho Pratchetta. Mhm. Jsou to velmi pěkné adventury, Lem- docela těžký, Lemmings je zase taková logická hříčka. kde zabíjíš lidi. Lumíky. Lumíky, ale vlastně jsou to velmi antropomorfní lumíci a dělali to lidi, co pak dělali na GTAčku. Ano, den lumíků tomu říkali. No, jak jsem říkal, Atari nebylo úplně OK, Mhm. takže Atari už ruší něco, co se jmenovalo Atari Program Exchange. Co byl Atari Program Exchange? To byl program od Atari, projekt od Atari, kde vlastně Atari vydávalo uživatelské hry. Mhm. Jo, že takový jakoby, dalo by se říct inkubátor, dneska bychom to asi pojmenovali. Jo, s tím, že s Atari souvisí to, že Warner prodává prakticky celý Atari. Mhm. Kromě arkád, protože ty jim vydělávali, že jo. A prodal to firmě, se jmenoval Tremel Technology. A ty se později přejmenul na Atari Corporation, protože jako Atari, že jo. To samé s tím krachem souvisí to, že zase Mattel prodává prakticky všechno, co souvisí s hrama. Jo. Například Intellivision, což byla taková velmi špatná konzole. Mhm. Což měl takový ten zajímavý ovleč, jakoby, kde byly jenom čísla, takové jakoby otáčecí kolečko. Zajímavý. Jo, nehrál jsem na to moc dobře. A prodali to, část toho prodali do Francie společnosti, co se jmenovala Nice Ideas. Ale fakt doufám, že byly založený v Nice. Jakože víš, jak Nice, Jo, Nice nice. Ideas. Ty jo, ale to by byl actually fakt jako dobrý jako Jo, pan. právě, je to přesně ten můj druh humoru, co tady Ano. máme a co František jako tolik zbožňuje. Ano, František miluje tento typ humoru, proto mu ho na každé příležitosti připomínáme. A vracíme ho tím do hry. A vznikl GameStop. Ano, vznikl GameStop. Největší retail, prodávací firma, obchod v Americe. Vznikl v Dallasu, v Texasu a teď se jmenoval ještě Babáš. A tehdy ještě jeho akcie něco stály. Ano. Teďka na nich těžce prodělávám. No a hardware jsme pak jako zmínili, vlastně ještě jenom řeknu to, že vyšel Macintosh 128K, vlastně původní Macintosh, který jako se od Apple 2 liší například tím, že má klávesnici, Nice. což je fajn. To je hodně fajn. Apple 2 neměla klávesnici, že jo? Neměla? Nejsem si jako úplně jistý. Jak bys to ovládal? No koupil jsi novou klávesnici. Aha, jako takhle. No, To je takový klasický Apple ten, jako vlastně mě to vůbec jako nepřekopuje, že kdyby to nemělo klávesnice a musel si nějak jako dokoupit. To je prostě Apple move, který jako se opakuje historií. Ale jistý jako ruku do ohně bych za to nedal, takhle to řeknu. Apple 2 měl klávesnici. Takže Apple se to naučil až později. Omlouvám se za zmatení. Ale jo. No, mě vypadá, jako to přišlo takový,
tohle ještě ta doba je, kdy to bylo takový, jakože No, prostě. bez klávesnice bys nedal ani ráno, že jo? No. Takže Grafický interface ještě není úplně spopularizovaný. každopádně Mac byl velmi populární. Ano, Dodnes vychází. bohužel. Je to Teda chci říct. je to dlouhotrvající série. Mhm. Atari oznámilo Atari 7800. Nikdy nevyšlo, protože Atari nebylo jakoby úplně dobrým stavu Mhm. tenhle rok. A zajímavý tak je to, že hodně se hardwareu skončil svou produkci. Mhm. Například Atari 5200 nebo Magnavox Odyssey 2. Magnavox Odyssey samozřejmě první herní konzole všech dob. A něco se jmenuje Vectrex. To jsem nezjišťoval, co je. Mhm. Ale evidentně to nebyla dlouhotrvající série. No, co je hardware? To je události. Co bys ještě dodal, Miky? Co bych jsem ještě dodal? Je tam ještě co dodat? Já nevím, třeba jsi dělal rešerši, víš jak. Doslova 1984 bych řekl. Takový přelomový dílo vyšlo docela. Citovaný. Ne, dodnes. to vyšlo v roce 48. Tak to je teda pěkně trapný. On přehodil ty dvě čistička, víš. Ale tak to je jako brutálně trapný. Ne, je to přesně ten druh humoru, který bych měl rád. Který má rád František. Doslova si to vycucal z prstu ten rok. Tak se přesuneme na hry, co asi? Asi přesuneme se na arkádky, no. Jo, mám tady hry, co vyšly na arkády. Mhm. Vyšel Punch-Out a Super Punch-Out. Znáš Punch-Out? Znám Punch-Out. A znáš původní Punch-Out nebo ten na Famiconu Punch-Out? Znám ten na Famiconu. To byl Mike Tyson's Punch-Out, Ano. kdy můžete zmlátit Mikea Tysona. Ano, jako finálního bose. Yes, což předpokládám, že si Logan Paul myslí, že jakoby zapne Punch-Out a všichni to budou sledovat a až pak zjistil, že jako vyzval fakt jako skutečně Mikea Tysona na souboj. Vypnul ten svůj Famicom a šel trénovat. No. Jo, takže jako je to boxovací hra. Mhm. A je zajímavé to je v tom, že vlastně co lidi se na tom dělají. Shigeru Miyamoto, že jo, autor Maria, na tom dělá charakter design. Mhm. Koji Kondo, velmi jako slavný skladatel například série Zelda, Legend of Zelda nebo Mario, tak to byla jeho první práce. A takže se na tom jako podepsalo hodně jako velkých lidí. A taky vlastně Nintendo po Donkey Kongovi zbylo hodně monitorů. A oni to chtěli použít, tak se rozhodli, že udělají jako arkádový kabinet se 2 monitory. Mhm. Což jako se dělo normálně, hodně například pro letecké hry, Mhm. ale nedělo se to pro boxovací hry. A tím tahle hra byla jakoby význačná, že to prostě Že to mělo 2 monitory. Že to mělo 2 monitory, je to prostě že něco jiného. Kdy vlastně dole máte, že jo, panduláka, který boxuje jakoby směrem nahoru, se jako nějak jako ještě vyhýbáte a nahoře právě máte toho oponenta, který Toho protivníka, no. který právě v té verzi pro Famicom je Mike Tyson, například. Pár dílů potom ještě taky vyšlo, ale jako ta série má hlavně zaznamenal úspěch právě s tou Nintendo verzí jakoby pro domácí konzole. Jasně. Vyšel Gaplus, což byl sequel ke Galaze. Mhm. Galaga je velmi taková dobrá bullet hell střílečka. Od Namka. Je to docela klasika. iRobot od Atari. Mhm. Byla to jedna ze 2 posledních arkád od Atari. Druhá byla Return of the Jedi, která ještě taky 84. Mhm. A zajímavý to je, znáš knížku iRobot od Isaaca Asimova? Jako já vím, že existuje i film, ale jako nebo tak jako cirka vím, o čem to je, ale nevím, jako nikdy jsem to neviděl ani nečet. Ten film to je povídková knížka, Já robot, vlastně a jeden z těch povídek pak byla sfilmovaná. Mhm. Ten film jsme podle té jiné povídky. Velmi volná adaptace. Mhm. Ale ta knížka je fakt dobrá, je to v povinný četbě, jsou to vlastně spíš detektivky, jo, že prostě většina těch příběhů je o tom, že robot prostě něco pokašle a pak tam přijde detektivové a zjistí, jako proč sakra jako to pokašlal. Máš tam ty zákony té robotiky, že jo, a prostě a oni jako... Takový Detroit Become Human. Ale dobrý.
A já jsem vlastně zapomněl, že ty nemáš rád Detroit Become Human. Jo, a právě, že tam jakoby si interpretují ty zákony, nebo skvěle si přijde, jako, jak si ten robot ty zákony interpretoval, aby jako mohl poručit. To je teda AI robot od Izáka Asimova. S tou hrou to nemá vůbec nic společného. Naopak, jakoby má to mnoho společného s knihou jménem 1984, kdy hráč se vlastně chopí role, jeho postava se jmenuje Unhappy Interface Robot 1984 a bojuje s velkým bratrem. Ty vogo, doslova 1984. Jo, a je to mimochodem první komerční hra, co používala 3D polygony. Hustý. Dělal na tom Dave Toyer, autor Tempest, což je velmi jako taky známá střílečka. Zajímavé je to, že v tom automatu byla i druhá hra, a to byl nějaký 3minutový prostě kreslící simulátor Jet Doodle City. Když nevíš co, dej tam malování. Ano. Mickey, jaká je tvoje oblíbená hra s Pac-Manem? Pac-Man. Jo. To je těžce vanila odpověď. To je těžce vanila odpověď, protože já jsem nikdy vlastně, jako já vím, že existuje mega moc jako různých spin-offů na Pac-Mana, ale já jsem jako to nikdy nehrál. Já vyloženě jako jsem hrál ten Origo a dál jsem se podle mě jako nedostal. Tak vyšla jedna z těch her letos. Je to Pac-Land. A není to ale podle hry o Pac-Manovi. Ale podle seriálu. Je to podle seriálu o Pac-Manovi, přesně tak. Doteď jsem neviděl, že existuje seriál o Pac-Manovi. A Zajímalo by mě, jako jak ten scénář psali. A víš, že původně jsem měl Pac-Man jmenovat Puckman, ale pak to museli přejmenovat, protože se báli, že by Američani jakoby upravovali to písmenko P. Jakože za jaký písmenko, jako za C, nebo? Jakože za F. Aha. Ty jsi neviděl Scotta Pilgrima, co? Neviděl, no, je to jeden z takových těch. Je jako můj oblíbený režisér Edgar Wright. A i ten komiks je výborný a právě, že tam je scéna, kdy on přijde zbalit tu Ramonu, že jo? A právě použije tu větu. Jo, jako, já nevím, jako bejt holka, tak úplně teču. Prostě když mi začne takhle jako házet prostě fun facty o Pac-Manovi, tak... Nešlo nic, takzvaně. Já se 2 děti, hypotéka, všechno. Yes, jako choose life. No tak tohle bylo teda podle seriálu o Pac-Manovi. A vlastně šlo o horizontální skákačku, kterou jsi neovládal joystickem, ale čudlikama. A šlo o jednu z prvních horizontálních skákaček. Takže to je velmi vlivná hra. Vyšla i 2. Pac-Man 2 The New Adventures, což byla na konzole jakoby taková point and click adventura. Zajímavý. AVGN o to má díl. Nic extra to není. Mimochodem viděl jsi poslední díl AVGN. Neviděl ještě. Angry Video Game Nerd. Je to otřesný. Jako je to suverénně nejhorší díl Angry Video Game Nerd. Až tak? Jo. Je to, že si koupí prostě iPhone 13 a stane si na tom nějakou hru, prostě My Horse Prince. A pak to tam jakoby hraje, prostě, že a je to nějaká jako klikačka, kde jako hlavní postava vidí koně s lidskou tváří a ta lidská tvář je fakt pěkná, ale pořád je jakoby kůň, že jo. To je jako... Ne. Ale jakoby... Jako když už jsme u klikaček, já jsem momentálně závislý na cookie clickeru, takže tak... já už jsem Grandma Apokalypsy, takže já jsem zase chytnutý v tomhle. Takže nedoporučuji poslední díl AVGN. Což je škoda, já viděl všechny, že jo. Takže vím, o čem mluvím. A tohle byl super nejhorší. Jako, ale celkově jakoby letos vyšlo hodně her, který položili základy jako dál. Máš třeba Dragon Buster, což byla jedna z prvních her, co měla health bar, a Double Jump. Což Double Jump je můj oblíbený trik. Ano. Víš, jak nedosáhnu čistím prostě Poličku. práci, poličky a tak nedosáhnu tam, tak prostě udělám double jump a jsem tam prostě. Takzvaně ta věc, která rozhodně neporáží všechny zákony gravitace. Ne, ty musíš dělat správně, že musíš se odrazit od toho vzduchu. Musíš to dělat jak v tom, jak ve Fallen Orderu. Prostě uděláš salto, jo, no, mid jump a je to. No ale ne, tam to je v pohodě, tam používáš sílu prostě, ale chápeš. For v tom double jumpu je, pak si to zkus, jo, ještě to vysvětlím, že se musíš odrazit od toho vzduchu, co je pod tebou. Ano, vzduchová vlna. No přesně, jo, takže musíš se fakt položit do toho vzduchu a on pak funguje jako taková jako trampolína, jo, a pak fakt jako vyletíš. Tak mě zajímalo teda, proč to nefunguje i dál. No protože to je fakt náročný na kolena, že jo. Jo. Jo, jako hele, třeba když si namažeš Alpou, tak dáš i triple jump, jo, ale
Ale to už je pro velký mastery. No a hlavně pak, když spadneš, že jo, tak už to jako bolí i ten pád, že jo, protože jako pořád funguje gravitace, že jo. Výjimečně. Anyways. V roce 1984 vyšla hra, co se jmenuje 1942. Yeah, my disappointment is immeasurable and my day is ruined. Je to od Capcomu. Mm-hmm. Je to začátek série, pak byly další díly, třeba 1943 a tak. Jako přeskočili asi 1900 dílů, jo, ale to nezajímá. Ne, je to hra za druhé světové války. Zajímavé je to, že je to japonská hra, ale cílem té hry je zničit japonskou armádu. Ale to vlastně mě ani nepřekvapuje, protože to je takovej docela jakoby charakteristická věc v tom poválečném Japonsku, že oni jsou, nebo pořád vlastně do jistý míry jsou takový hodně sebemrskačský národ a vlastně a i třeba ve filmech se to, že jo, promítlo, tady tahleτα... Godzilla -1 určitě. Ano, Godzilla je úplně jako příklad brutální tohodle. No, ale tady šlo o to, že to chtěli prodat Američanům. Jo, no, tak... Ano, můžeme tady zacházet do antropologických, sociologických studií, proč se Japonci sebe mrskají za druhou světovou, anebo to chtěli prostě prachy, no, jako to je jaký možnost. Další zajímavá hra Kung Fu Master. Kung Fu Master. Údajně první beat'em up brawler. Mm-hmm. A je taky jedna z prvních side-scrolling akcí, kdy se vlastně, že jo, posouvá ta obrazovka s váma. Mm-hmm. Byla to velká inspirace pro Miyamota, když dělal vlastně, on dělal Famicom port Kung Fu Mastera. A právě, že to velmi ovlivnilo Mária. Mm-hmm. Víš, jak on tam zmlátí toho Bowsera, dá mu ten pravý hák prostě a ten Bowser prostě Kopsotočky. Otočku z kopačky a je to, no. Jak Volker Texas Ranger. Režisér té hry Nishiyama později byl najat Capcomem, aby udělal boss fighty, no jakoby ty boss fighty, co udělal v tom Kung Fu Masteru, byly použity jako báze pro Street Fighter. Což je jako velká věc. Později Nishiyama dělá pro SNK na taky legendárních beat'em up brawlerech, jako je Fatal Fury nebo King of Fighters. To byly arkády. Jaká to je oblíbená arkáda? Moje oblíbená arkáda je Outrun. Nemám rád Ne, ne, jakoby, já jsem si na Outrunu strašně vylámal zuby, když jsem hrál tu Yakuzu, že jo. Ale ano, respektuju tu odpověď. Jako, je to, pokud na tom nechceš trhnout jakoby sidequesty v Yakuze, tak to je velmi zábavná hra. Jo. Taky bych to tak viděl. já mám rád takový ty s Lightgunem prostě, že jako House of the Dead a tyhle no. Yes, respektuji tě tu odpověď. Yes. Ne, Dino Crisis je ten Resident Evil, že věc, jak se jmenuje ta hra, kde stříš dinosaury. To je jedno, možná ta hra ani neexistuje. Nějaký hry na kompy. Elite. Jaký je tvůj oblíbený díl série Elite? Elite and Dangerous, který mám a nikdy jsem ho nezapnul. Není to End, je to jenom Elite Dangerous. Ale. Já jsem říkal Elite Dangerous, ne? Just Elite and Dangerous. Tak to se omlouvám hluboce. No, ale... No, takže jsi nehrál to ještě. Já jsem to nehrál, protože já nikdy jsem nevěděl úplně, co od toho čekat, protože já jsem vždycky jako na to koukal několikrát už, jakože bych si to jako zahrál. Ale nikdy mě to jakoby... Ono to vypadá hrozně zajímavě, ale z nějakého důvodu jsem se prostě do toho jako nerozoupal, že jsem to ani jako nerozehrál. A vlastně jako na tom Steamu mi to leží, takže je to takový jako... Přitom si myslím, že by mě to i bavilo, ale nevím, jak dlouho by mě to bavilo, protože nevím, jak moc by mě bavilo lítat s vesmírnou lodí a ničit ostatní vesmírné lodě a dělat takovýhle jako v open worldu nějaký věci. Asi mě to vlastně docela bavilo, když tak nad tím přemýšlím, ale není na to čas. Já mám radši plachetnice. Chápu. Moře prostě, víš, jak moře volá moje jméno. Ten Black Flag. Ale Monkey Island. Já jsem myslel, že 4A hra for a titul. Ale jako ano, říkal jsem si, že třeba jak si to koupím, no. Ale asi to nekoupím. Elite Dangerous byl 4. díl série Elite. První díl vyšel doslova v roce 1984. Což je mimochodem ten rok, který dneska řešíme. Dělal to Acorn Soft. Nebo jakoby dělal to týpek, který to prodal Acorn Softu na počítač BBC Micro. Což je prosím fakt počítač, který dělal BBC. Jakože British Broadcasting Company. Zajímavý. Jo? Actually zajímavý. Jedná se, a teďka
to, co teďka řeknu, musíš pamatovat, že jsme v roce 84. Mhm. V roce 84 byl Elite Open World vesmírný simulátor. 3D Open World vesmírný simulátor z pohledu první osoby. V roce 84, jak ta hra vypadala? No byla prostě černobílá. A na obrazu bylo jenom pár čár. Ano, vlastně jako ano, když to takhle řekneš, jako byl to vesmírný open world, tak jako si řekl, oh shit, ale ono jako potom, když si jako řekneš, jak ty open worldy tehdy vypadaly, tak jako to není no, jako ano, je to technický jakoby pokrok, je to určitě jako technická věc, ale jako z dnešního pohledu to zase tak jako úžasně nevypadá. No ne, ale jo. tehdy bylo. Tehdy ano. Tahle hra položila základy nejen pro vesmírný simulátory, ale pro open world hry jako takový. Tak samozřejmě, jako to se, až se budeme někdy bavit, že jo, o Daggerfallu nebo jako o Elder Scrolls, tak to je taky masivní, jako ano, ten open world je masivní, ale je v něm velký peret. No jo, ale ty hry už třeba za 10 let potom, že jo? No to jo, no. Tam je 10 let rozdíl prostě. Tohle je doslova rok 84, Miky. Jo, je to na 8-bitovém kompu prostě. To jo, ano, já tomu vůbec jako neubírám zásluhy, ty to po právu má. To je jako, já jenom říkám, že to jako... No a teda ten svět byl procedurálně generovaný. Takže víme, kde se inspiroval No Man's Sky prostě, no. Ale jakoby ano, nebo jako říkám, prakticky všechny open world hry vycházely 16 milionů planet. No, tolik tam asi nebylo, ale ne, hele, mohl jsi tam tradovat, mohl jsi tam pirátit, mohl jsi tam střílet na jiné lodě. Vyšlo to teda... Skvělý věci. Jo, vyšlo to vlastně na ten... Akorát se tam nemohl chodit barvy, no. A to je vesmír, tam stejně tolik barev není. A vyšlo to na ten BBC Micro, ale později jako port vlastně všude, jako to velmi portované hry. Zajímavé je to, že Acorn Soft měl vlastně právo jenom na tu BBC verzi a jeho jakoby stejný počítač, ale jiný jméno, který se jmenoval Acorn. A ta firma se taky Acorn Soft. Chápeš? See what they did there. Yeah. A zbytek těch portů dělala firma, vydavatel se jmenuje Firebird. Vyšla k tomu například i doprovodná kniha oficiální, takže novela. No a pak ještě potom vyšly další 3 díly s tím, že poslední je Elite Dangerous z roku 2014. Který je vlastně podle mě doteď zase jako updateovaný a je to taková... Jo, myslím, že jo. A jakoby je to jedna z prvních Kickstarter her, že jo? Jo. Ve své době to byl největší Kickstarter úspěch, si myslím. Já si strašně pletu totiž Star Citizen a Elite Dangerous. No počkej, to je jako jednoduchý rozlišení Star Citizen a Elite Dangerous. Star Citizen furt není. A nikdy nebude. Jako, jestli mě někdo přesvědčí o tom, že to není pračka na špinavý prachy, tak geniální člověk. Jako, jo, ale Elite Dangerous je jako vydaný a vycházely do něj nějaký i expanze a já myslím, že o tu hru se reálně doteď jakoby nějakým způsobem pořád starají. Že jakoby furt vychází ten obsah nějaký. Vím, že jakoby cílem té hry. Ale nejsem si jistý, jestli to byl jako nejúspěšnější Kickstarter. Protože mě se plete jako Warhorse s Kingdom Come. Warhorse nevydělalo prachy na Kickstarteru. Dělalo prachy na Kickstarteru. Ale Kickstarter Warhorse nebyl úspěch. Byl. Ne, pak Bacala do toho hodil miliardu a díky tomu to vyšlo. To jo, ale Kickstarter byl úspěch, že jo, na základě toho oni to a jo, vlastně ano, Kickstarter měl úspěch tam viděli, a potom oni vydělali Bacala... 30 mega, že jo, na tom, na Kickstarteru, snad Liber nebo něčeho takového. No jo, ano, a potom, když to Bacala viděl, tak oni vlastně chtěli jenom začáteční investici, aby pak mohli jako schánět další investory, to je pravda, to se omlouvám. Omlouvám se Warhorse, Kickstarter jsme měli velmi úspěšný. Klaníme se před Danem Vábrou. Moc vám samozřejmě fandíme, já si to objednám hned, 2 si objednám hnedka, jak já bude, chci vlastně... kolektorku. To je vlastně pravda, ještě neřekli, jak bude vypadat kolektorka. Já doufám, že to bude nějaký steelbook. Ty fogo, to musí být. Ale ano, tu hru si koupím v momentě, co budu vidět, kde sakra budu vlastně bydlet ten kdy to vyjde. Když jsme u těch RPGček, Hidelight bylo jedno z prvních akčních RPG. Režisér byl Tokihiro Naito. A zajímavé, že o těch ostatních akčních RPGčkách vlastně ani nevěděl, jo, že jako on dělá akční RPGčko a myslí, že to je něco prostě novýho, protože nevěděl, že jako takové hry existují. A největší konkurence téhle hry byl vlastně tak japonská a byl to Dragon Slayer, který vyšel ten samý rok. Pak byl ještě nějaký jiný hra, ten Dragon Slayer jako byl úspěšný. To byl vlastně na počítače, tuším, že to vyšlo na MSX. Jako taky zajímavé, byla to open world hra a má hodně prvenství. Byla to první hra s quicksavem. A zároveň to byla první hra s autohým, jak ho známe. Je takový to, že když do tebe chvilku nebudou střílet, tak se pak vyhýleš. Že nějaká regenerace zdraví už ve hrách byla, ale tady jako byly ty základy. Takže Highlight bez toho by nebylo Halo a
Call of Duty a tyhle hry. Je to tak. A byla to obrovská inspirace například pro Kojimu, když dělal Metal Gear Solid 5, že ten princip toho open worldu highlight, tak on chtěl dát do Phantom Pain. Ale samozřejmě to říkal po sérii z Ys nebo Zelda. O karatece už mi něco řekneš, Miky, ne? Jordan McNair. Kdo byl Jordan McNair? Kdo byl Jordan McNair? To bys mohl vidět, Miky, kdo byl Jordan McNair. Byl to vývojář. Byl to vývojář. A co ještě dělal kromě karateky? Studoval na Yaleu. To je pravda, když byl na Yale, tak vydal karateku, ale co ještě udělal kromě karateky? A možná by je tam ještě jedna nápověda v té rešerši, která by ti mohla napovědět. To se tomu říká nápověda. Něco s filmem? Ne. Co byl prosím autor Princes Perzie? A jo. Mickey, jako... Já ty jména prostě nedávám, no. Ale já jako, taky ne, ale to je Jordan McNair prostě. Ale... Kdyby se všichni jmenovali Daniel Vávra, tak je to jednodušší prostě. Přijde s tím Kojimou a ty, že... Pane Vávra. Koničiva, Vávra-san. Já myslím, že on by to pochopil. Jo, ne, a pořád čekám na ten TikTok video, kde Sam Lake prostě pije kafe s Danem Vávrou. Já to potřebuju. Vávra tam bude pít ten braník z té petky. Během toho, co tam tolik pije kafe. Já myslím, že tam byl Sejvovici. Karateka je hra postavená na 1v1 soubojích. V karate. Ano. Velká inspirace japonskými filmy, hlavně teda Akirem Kurosawou, což byl jako velký režisér, jo? Dělal příklad 7 samurajů a jako ten je režisér. Ten režisér. Dokonce má po sobě pojmenovaný mod v Ghost of Tsushima. Kurosawa mod. Jo, to je ten, jako, jak to máš, jako... Černobílý a... Yep. Jo, ano. Nebo nějakým raným Disneyovkama to byl inspirovaný němi snímkama. Byl tam jako dobře použitý nějaký jako cinematic storytelling. A hlavně to rotoskopie. Jo. Což jakoby rotoskopie je ta věc, která... Je na tom ta revoluční. Jo, to je ta věc, kvůli který jakoby my jako tolik jako říkáme, že Prince Persia byl tak obrovská věc, protože rotoskopie a to je vlastně předchůdce motion capture. Prakticky se nafotilo ten pohyb nějakým způsobem a na základě... Pak se překresloval. Takže to je vlastně i důvod, proč ten Prince Persie a ta karateka tak dobře vypadají jako v těch animacích. Přesně tak. Vidíš, že mi něco řekneš k karatece. No. A vydala to vlastně společnost Broderband na Apple 2. A je to vlastně portovaný všude možně a loni vyšla vlastně hra, co se jmenuje Making of Karateka, kterou si někdy si zahrát a je to vlastně od autorů Atari 50 a teďka vydali něco z Lamasoft. Nějak a takový jakoby, prostě herní dokument, to by se říct, ale jakoby herní dokument ve stylu, že to je hra, kterou hrajete, ale zároveň to je dokument. Chci to někdy zahrát. Jo. A původně jsem myslel, že uděláme ten díl o karatece s tím, že si zahraju právě ten dokument, ale pak jsem zjistil, že vyšel Tetris. Co tam ještě máme? Stopářů průvodce po galaxii. Máš rád ty knížky, Miky? Jakože je to zase, já si to chci prostě přečíst a ještě jsem se k tomu nedostal. Jako zase, já z toho znám nějaký ty útržky, prostě ručníky a takové jako věci, ale nemám přímo ten source. Můžeš si třeba tu hru zahrát. Je to textová adventura. Hitchhiker's Guide to the Galaxy od Infocomu. Ten rok vydali i jiné hry, ale nejznámější Infocom je vlastně vydali Zork, což je jakoby jedna z těch jako prvních textových adventur. Na téhle hře dělal i Douglas Adams, autor Stopáře průvodce po galaxii, a je to fakt těžký, jako ty hádanky byly fakt těžký. Až moc, že byla tam třeba jedna hádanka, která se týkala nějaký ryby a že musel jsi udělat jako takové klasické adventurní jako syndrom, že musíš udělat jakoby extrémně jako divné věci, co nedají vůbec smysl, abys to hádanku vyřešil. For je v tom, že jako ta hra tě pustila dál, když tu hádanku nevyřešil, ale pak ta hra nešla dohrát. Jo, a ta hádanka s tou rybou byla tak legendární, že jako vyšly pak trička prostě, jakože, kde jako na tom tričku měl, jakože jo, vyřešil jsem tu. Hádanku s rybou. Jo. Ale byl to obrovský prodejní úspěch. Vlastně jeden z nejprodávanějších her Infocomu a je ten kritický úspěch. Peťo, proč tam máme hru, která se jmenuje Impossible Mission?
Ale tak jako trošku něco připomíná, ale Jo. Hele, rings a bell, ale nevím, co by to přesně mohlo být. dělal to Epic. Neplet s Epic. Epic. Dělali třeba G.I. Joe, nebo ten samý rok vyšla Barbie, kdy se máš jakoby připravit na rande s Kenem. Geniální. Já s touhle hrou mám takový jako, nechci říct vztah, ale ta hra na mě jako pořád někde vždycky vyskočí. Protože že to je vlastně, vyšlo to na úplně všechny konzole. Mi přišlo. Což není pravda úplně, ale třeba na tehdy jsem hrál, jo, prostě třeba na tom PSPčku a tak. A vždycky to bylo třeba jako prostě za 100. A ten obal vypadal velmi nevábně, takový divný font, že jak tam napsaný Impossible Mission, tak jasný, že Mission Impossible prostě jako, tyjo, to bude něco, to bude něco divného. To bude nějaký ripov prostě, že na té obrazovce byla nějaká postava, co byla prostě jako Sam Fisher z Vyše, prostě jo, a jako, to je nějaký divný. Ale Mickey, no. Ta hra je prý úplně boží. Tak jako, já tomu věřím, ale... Je to teda z roku 84, takže a teďka podle mě například na Switch Storeu si tu hru prostě můžete koupit, ale... Jakože, hele, já ti to řeknu takhle, na rok 84 to vypadá fakt dobře. No, možná si díváš na ty remakey. Ne, jako to bude ten původní asi, jo, ale... No, původně to šlo na Commodore 64. A měl to... to vypadá zajímavě. No, jako jde tam vlastně o to, že jste nějaký agent, co infiltruje základnu. A mělo to zajímavý mix žánrů, nějakých skákaček, nějakých adventur a jako prý to je fakt super. S tím, že mělo to obrovský úspěch ta hra. Asi jediná hra od Epicu, která měla úspěch. A pak to bylo portované vlastně na všechno možný, na kompy, na všechny možný kompy. Mělo to hromadu sequelů a právě, že společnost jménem System 3 to pak vydala prostě na PSPčko, na Nintendo, na Víčko, na Switch, prostě jako fakt všude. Koupíte to kolikrát jenom za tu 100, no. Zajímavé je to, že to mělo digitalizovanou řeč, ta verze pro Commodore, od společnosti Electronic Speech System. A jelikož ta hra měla úspěch, tak vzrostla cena Electronic Speech System. A až tak, že si už je Epic nemohl dovolit na další hry. Geniální. Jo, takže prý to je fajn. Tak jo. King's Quest. King's Quest. Co mi řekneš o King's Quest? Jaký je tvůj oblíbený díl série King's Quest? Žádný, protože jsem na žádný nehrál. Ale vím, že ta série je velice dlouhá. Já taky hraju spíš Space Quest, no. A samozřejmě jsem velmi Larry enjoyer. Já jsem Adventure enjoyer, bohužel. Tohle jsou těžké hry, ale tohle vlastně šlo o nějak, jakoby první adventuru, co měla jako nějaký animace prostě, jako grafické animace. A King's Quest 1 teda, můžeme taky znát jako King's Quest for the Crown, ale ten podtitul je až od roku 87. Dělá na tom Roberta Williams, což je hlavně teda autorka série King's Quest. Jo, taky prostě třeba 9 dílů to má. Ale taky dělá Phantasmagory. Výborný. Jako jedna z mála full motion videohry, za který jako říkám, to je dobrý, že zahrajte. Phantasmagory. Dobrá adventura. Ale samozřejmě společnost, která to vydávala, Sierra Online. Že vlastně, ještě teda tehdy ne, ale pak od nějakého roku 89, nějak tak, 88, Maniac Mansion vyšel 88. Jo, tak máme takový jakoby dvě školy adventur, jo, že jako ty od Sierry a pak až ty klikačky od LucasArts. Že tohle nebyla klikačka, protože byla to vlastně spíš textovka. Všechny ty jakoby příkazy nebyly, jako že si je naklikal, a že si je psal na klávesnici. Jasně. S tím, že to bylo i jakoby těžký, že jako prostě můžeš tam vlastně umřít, můžeš se tam jako softlocknout. Jo. Vlastně, že tam běžely nějaký skóre a jako můžeš tu hru dohrát, než bys měl plný skóre, jo, třeba, že jako děláš nějaký prostě věci. Ale jako položil to základy prostě, který pak vycházel, že LucasArts při tvorbě Scam, což byl právě ten point and click engine. Ano. Dělalo to 7 lidí za 18 měsíců. To je vlastně taky docela vtipný, že za 7, již 18 měsíců, to je vlastně docela dlouho. No, jako na tu dobu docela jo. Ich ty byl za 6, ne, ich ty byl za pár týdnů. A nevím, teď si nepamatuji, za jak dlouho byl tým, no to je jedno. A vyšlo to na IBM Junior, což je, jak jsem už na začátku dílu zmínil, to je ten IBM pokus do domácnosti se dostat. A jakož IBM neměl úspěch, tak King's Quest taky neměl úspěch. Ale pak to portli. A to už úspěch mělo. Jo, a dlouho to vlastně série vlastně a z King's Questu pak vycházely další série, Police Quest, Space Quest a právě ten Leisure Suit Larry. Což se nemenuje Larry Quest, ale Leisure Suit Larry. Trochu to kazí. To je trošku jako škoda, no. Jo, ale zase Leisure Suit Larry in the Lounge of
Jo, něco Lizards. No. Jaký je tvůj oblíbený díl série Manic Miner? Co je Manic Miner? Já nevím, jaká skákačka. ale vyšla 2. Jet Set Willy, což je teda sequel. Manic Miner a Jet Set Willy jsou docela odlišný názvy. Jakože Jsou, to je jako tak, asi to blbě marketovalo, no. To je jak kdyby ty brďo ke Gothicu 1 vyšla jako druhý díl Space Wars 3 prostě. Nebo... Spíš, kdybych měl udělat sequel ke Gothicu. A tak uděláš renesanci, je to úplně jasný. To je dobrý, já bych udělal emo. Ale víš, jaký je to extrémní problém, když chceš z té hry něco jako najít a napíšeš Gothic, tak prostě všude jako se ti neukáže jen ta hra, ukáže se ti všechno, jenom ne ta hra prostě, jako jo. Byl jsem traumatizován jako dítě. Ta hra nešla dohrát mimochodem. kvůli bugům. Ale to studio řeklo, to není bug, to je feature. To je klasický Bethesda, Todd Howard. Jo, ne, protože tam je moment, kdy se ti ta hra úplně rozbije. Jo, a fakt jako prostě, nevím jestli textury, prostě, ale jako pixely tam skáčou všude možně, nedává to absolutně smysl, pak se ti to rozbije. Oni řekli, jo, ta hra má být těžká, to je otrávený plyn, víte, to jsou, to že tam jako kus stěny odlít, to jsou částice toho plynu. Já tam pořád vidím tu paralelu s tou moderní Bethesdou. S tím, že vlastně teď Software Project se ta firma jmenuje, tak udělali soutěž, jakože kdo tu hru dokončí. A fakt to i přes ten bug, jako to 20 dokončili. Vyhráli tu soutěž. A pak teda řekli Software Project, jak to mají opravit, ty bugy. Já se možná budu jako opakovat, ale já v tom pořád vidím tu paralelu s tou Bethesdou. Na ty 20 najali, aby to pak z Commodoru portli na MSX. Já to nebudu říkat po 4. To je opravdu, vidíš, jak ten herní průmysl pokládá ty základní stavební kameny a ty moderní firmy z toho berou. Jo, to se stalo doslova v roce 84 prostě. No, to ještě Todd Howard nebyl ani v Chess Clubu, podle mě. A zajímavé taky bylo to, že to mělo jakoby copy protection, abys to nemohl pirátit. A vlastně ta hra přišla s barevnou kartičkou, kde byly nějaký kódy. A v té době byla fakt těžký jako tu kartičku skopírovat na kopírce. Takže to docela fungovalo. Jo, já si myslím, že oproti Denovu by se taky měly hry prostě vydávat s barevnýma kartičkama. Ano. To je prostě lepší než Denovo a aspoň v té krabici. Já jsem teda hodně jako Denovo hater, jo, abych pravdu řekl, protože prostě nesnáším Denovo, ale... Já fakt nesnáším prázdné krabičky od her. Jo, no. Jo, mě fakt jako, pokud jako mě něco mrzí, že už neexistuje, tak jsou manuály ve hrách. Jo, prostě, já si pamatuju, když jsem si koupil to PSPčko a tam byl ten Lego Batman prostě a tam byl fakt jako několik desítek stránek ten manuál. A mě vždycky jako bavilo, jako když se třeba to PSPčko nabíjelo nebo tak prostě, že jsou čisto manuálu prostě, jo, nebo když jsem si pak koupil ten Xbox prostě a nemohl jsem ten Xbox, protože rodiče se čuměli na popelku, že jo, u těch Vánoc a tak. Mě prostě bavilo si čistý manuály prostě. A těší se na tu hru. Manuály jsou tak skvělá věc. Přesně. A ještě tam vždycky byl nějaký teaser na nějaký ty hry další. Takový ty malý jenom obrázky prostě úplně. Co jako všechno můžete hrát na to. Ale v roce 84 tak v krabičkách fakt něco bylo. Dokonce i CDčka nebo diskety. To už taky není jasný, jo? Že vím, že Vláďa si koupil ten Mario Rabbids na Switch. Tam nebylo ani ta cartridge. To byla prostě jenom krabička a v tom byl kus papírku prostě. Ale jako potom to the point, že jo? No právě. Jako, a on to nevěděl, že jo? Jo, ale vlastně je to fakt takový, že ty za tu kopii fakt, jako to, ty si koupíš digitální kopii akorát hůř. Jo. Ale máš to na poličce, no. No. Koupil jsi prostě krabičku. Jo, je to strašný. Je to hrozný. Říkám, druhý herní krach se blíží a je to kvůli tomu, že neexistují manuály už. Ano. Ale jako v té době třeba jako v těch krabičkách jako byla hromada věcí. Třeba ten stopazů průvodce po galaxii, tak měl prostě odznáčky, prostě a plagáty, všechno. Samolepky, no to nejsou tam samolepky, ale vím, že tam byl prostě odznáček, že nepanikařte, prosím. Jo.
Poslední hra, co zmíním na kompy, tak je Spy vs. Spy, což byla vlastně hra, kde byl multiáková hra, kde byl split screen pro 2 hráče a šlo tam o to, že se oba špioni, kde na sebe kladete nějaký pasti. A byla to adaptace komiksu Mad, jako komiksu, který vycházel v Mad, což je takový ten satirický jako časák, populární, hlavně v Améru. Na konzole toho tolik nemáme. Vybral jsem jenom vlastně 3 hry, tím, že 2 zmíním tak jako lehce. Ice Climber a Balloon Fight, což byly jako docela jako fajn hry na Famicom. Skákačky. Takový dobrý skákačky, jo, že hlavně ten Ice Climber jako by vím, že jako ten jsem chvilku i hrál, jo, že jako je to fajn hra. Ale vyšel sequel k Pitfallu. Viděl jsi, že Pitfall má sequel? Ne. Tak teď už to víš. Teď už to vím. A tím je jim Pitfall 2 The Lost Caverns. Je tomu tak, ale dělal to David Crane, který tady řekne, že udělá sequel k Pitfallu. Myslím, že udělal 1 podle mě. Ale nejsem si jako úplně jistý, ale dělal podle mě 1 a vyšel to na Atari 2600. Podle mě jako to 1, ale problém byl v tom, že jako teďka už jsme v roce 84 prostě, jo. Už jsme daleko v budoucnosti. Doslova 84. A prostě ta Atari 2600, co není ono, to už nemá tak velký výkon, který prostě potřebuješ. Tak on vymyslel jakoby čip, který jako dal k té cartridge a byl to display processor chip, který jakoby zvýšil výkon té Atari. Aspoň myslím, že to bylo v té cartridge. Jako, snažil jsem to najít a nenašel jsem, a podle mě to bylo v té cartridge. A vlastně zlepšil výkon té Atari a ta hra měla díky tomu lepší grafiku a hlavně měla hudbu. Nice. A je to jedno z prvních her, co měla checkpointy. Je tomu tak? Je tomu naprosto tak. A mělo to obrovský úspěch, jak u kritiky, tak u prodávání. A byla to nejprodanější konzolová hra roku. Alespoň teda v Améru. Na světě ne. Americans. Ale jako je to v tomhle roce, to je velmi rare Atari win. Rare Atari V. No. Jdeme na to. Jdeme na Tetris, ale já si jdu pro pití. Tak jo. Miky, jaké je tvoje oblíbené tetrimíno? Tetrimíno. Tetrimína jsou ty... Ano, ty jednotlivé tvary. Ty postavy v tom Tetrisu. Ano. Ty charaktery, ty tvary, ano. Jaké je tvoje oblíbené tetrimíno? Já mám rád kostičku. Fakt? To je podle mě jako nejvíc easy ten. To je odvážná odpověď. Je to tak. Já kostičku moc nemusím, protože já nevím, kam jí dát. Jakoby, ona jako málo kdy překáží. Ale je taková jako prostě zbytečná, akorát mi přijde, že vždycky mi akorát zbytečně prostě navýší tu linii jako o 1 víc prostě. Já nevím, prostě fakt. Málo kdy vím, kam dát kostičku. Mám rád svoji kostičku. Dobře, jako já to respektuju. Co je tvoje oblíbené tetrimíno? Hele, vanila odpověď je samozřejmě prostě, že jo, ta přímka. Ale já jsem jakoby velmi enjoyer. Enjoyer, já jsem doufal, že nebudeš enjoyer třeba. Ne, jako LK moc nemusím. A jako jsou v pohodě, nevadí mi. Nejhorší je rozhodně obrácený esko. Jo. Jako to se shodneme. Na tom se shodneme, ano. Ale tečko mám rád, protože podle mě tečko je vždycky kam dát. Jo? Jak třeba nevím, kam moc dát tu kostičku, tak tečko podle mě vždycky se hodí. Tečko je dobrý. Jo, a kolikrát se třeba stane, že ti ta přímka jakoby překáží, protože ještě nechceš použít, že jo? Chceš si jakoby naplánovat dopředu, že tomu se říká doslova Tetris. Že když jakoby sjedeš, zmizí ti čtyři ty linie najednou. Jo. Když tomu jakoby slovně říká Tetris. Tetris. A no tak si chceš prostě naplánovat ten Tetris, že jo, prostě tak ti tam jako překáží ta přímka, ale ne tečko vždycky kam dát. Jo. Je to tak. Já mám rád Tetris. Ano. To jsme pochopili. Hele, když jsem dělal rešerš na ten díl, tak jsem už měl rozepsanou zprávu, tyjo, Miky, to je v háji, Tetris vyšel v roce 85. A ono asi ne. Asi ne? No, protože já to fakt jako hledal jsem a jsou zdroje, které tvrdí, že to bylo 85. A jsou zdroje, které tvrdí, že to bylo 84. Že to bylo přímo 6. června 84. A podle stránky tetris.com, což beru oficiální stránka Tetris, takže to bude jako relevantní zdroj, to bylo v roce 84. I Wikipedia říká 85, no. No. Ale když se podívat třeba na českou Wikipedii, to bylo 84. Hele, Google říká 6. června 84. No, vidíš, jo, že jako je to zajímavý a
Ano, a nejenom Google, třeba pak jsem to hledal, jako nebudu moc CNN jako relevantní zdroj, ale třeba CNN, protože to bylo 6. června 84. Ale říkám, jako Tetris.com, Tetris.com za mě je relevantní zdroj. Ano, Tetris.com je relevantní zdroj. A ten Twitch to byl 84. Ano. Takže 84. Původně to vyšlo na počítač jménem Elektronika 60 a stojí zatím cápek, který se jmenuje Alexej Pažitnov. Mhm. A já jsem si tady vypůjčil citaci od Bludra. Našeho oblíbeného videoherního novináře. Ano, Honzi Modráka, který vlastně teďka byl Pažitnov v Praze, nějak rok zpátky na GDS-ku, že je to česká. Jo. No, tak tam byl a dělal s ním rozhovor. Cápek prostě. Jo, mimochodem teďka Yamauchi z Gran Turisma je v Praze. Jo, dělal tu Škodovku, ne? No, Gran Turismo, že jo, dělá Škodovku a včera jsem na Twitteru viděl Jirku Bigase, jak má fotku s Yamauchi. Jo, taky jsem to viděl. A teďka Zdeněk má fotku s tím Eminem, prostě. Strašně jim to přeju, kluku. Zdravíme Vortex. Já vždycky doufám, že já si pak jako ten díl přesídám na Facebook story a vždycky doufám, že se na to jako podívají. Díky, ty se na to nepodívají. Já vždycky to budu zkontrolovat totiž. Takže já to nevím. A tak to by mělo jít vidět, ne? V nějakém archivu nebo něco takového. Nenašel jsem to. Já úplně jako Facebook zase už... meta, no, tyjo. Facebook za mě jako už jako... Mrtvé médium? Ne, jako... Víš, jak to je jako to Telltale prostě po Walking Dead prostě jako... Už to úplně jako nejedu, no. Tetrisu. Jo, tak ta citace od Bludra. Asi bychom se bez Ralfa Bayera dočkali herních konzolí, bez Gunpeje Yokoje by nakonec vznikly handheldy a určitě bychom i bez Johna Carmacka hráli first person střílečky. Ale pochybuju, že by někdo bez Pažitnova vymyslel padající kostičky a mizení zapíných řádků v Tetrisu. Asi bych to bez něj nějak přežil, ale můj život by byl určitě mnohem nudnější. Bludr 2023. Yes. A on to napsal moc hezky. Jo. A může se po to podepsat. Podepiš. Nemám fixu a mám to na počítači a úplně nechce psát na monitoru fixu. No, takže Alexej Pažitnov, byl to Rus, pořád, nevím jestli, jakoby pořád to je Rus, ale už nebydlí v Rusku teda. Už hodně dlouho, no. No a teda na počítač jménem Elektronika 60, který neměl jako žádný grafický jako program, nebo grafický jako vykreslování grafiky. Mm-hmm. Takže původně ty Tetrimína byly vlastně jenom závorky, který on jakoby srazil k sobě. Mm-hmm. A inspiroval se vlastně stolní hrou Pentomino, kde vlastně z podobných tvarů, jako máš ty Tetrimína. Chápeš, jako, co on udělal? Ano. Jo, že tam jde o to, že Tetris 4, jo, takže a Tetrimína jsou jako vždycky ze 4. Jo, takže a je to Pentomino. A i ten jako jméno Tetris, jo, tak to je kombinace, že Tetra jako 4 a tenis, protože on měl rád tenis. No pořád ho má, jo, akorát, že... No a teď jsem inspiroval Pentomino, kde jakoby ty skládáš do nějakého jako obdelníku tyhle ty Pentomína a měl to moc rád, no. S tím, že nějaký prototyp vlastně udělal za dva týdny. On dělal ve výpočetním středisku Sovětské akademie věd. On tam byl na stáži. Jako na nějaký letní stáži prostě, že se tam dostal. A právě, jak říkáš, přišlo jim nový vybavení. A pro něj to byla parádní jako... Mohl si hrát, no. Ano, mohl si hrát. Ale jako co si budeme, a to on říkal v tom rozhovoru s tím Bludrem, že prostě když ti přijde nový vybavení, tak ho potřebuješ otestovat a jako ty hry jsou na testování nového vybavení prostě jako dobrý, no. Právě. Ale jako, ano, prostě ho taky bavilo, jako jo, on jeho prostě baví dělat hry, on to byl fakt jako pan programátor, no. No, tím, že vlastně ještě tehda v Sovětském svazu toho moc nebylo. Jako spíš téměř nic. V Sovětském svazu nebyl herní průmysl. Právě. Takže jako... Akorát nějaký prostě mechanický hry, nějaký pinball tam jako byl, jo, ale fakt jako vůbec nic nebylo, takže jako maximálně kolovali nějaký že nelegální diskety prostě, že jo, ale nic jako, že by si šel do obchodu koupit hru. To tam není ani teďka, jo, na to špak, aby to bylo 84. Ne, mě strašně bavilo, když jsem si na to Game Story, tak tam je prostě pasáž, tam je Kolář jako mluví o tom, že jeho oblíbený knihkupectví na český chce prodávat ten Oslý ostrov. Jo. A tam bylo něco, že jako tehdy jako českým hráčům došlo, že si hru jako, že se hra dá koupit. Ano. Čechům došlo, že to možná není úplně zadarmo. Pak jim to ještě tak 15 let dalších trvalo, když to zjistili doopravdy. No. Jo, s tím, že on teda jako dělal tu hru a hlavně
o tom jakoby to Pentomino, kdy on jakože, než to jako bylo Pentomino, pak ho napadlo, že teda, že ty dílky budou padat dolů, že jo. Pak ho napadlo, tyjo, tak co já budu dělat s tím obrovským prostorem, co ti tam zaplní, jako. Ta hra ve finále trvala prostě 40 sekund, prostě, než to celý zaplnila konec. Tak ho napadlo, že ty prostě, okay, k čemu mi jsou tam ty další jako linie zaplněny, k čemu mi tam jsou, když zabírají místo, tak budou mizet, tak dáme pryč, ne. Takže jo, skrouhnul počet těch dílků na 7, vždycky po 4, a vlastně ta hlavní plocha byla 10 na 20 čtverečků. S tím, že další verze to měly trochu jinak. Třeba ta pro Game Boy, tak ta byla tuším 18 na 10. Jo, prostě ještě jsem chtěl říct, že jako kromě toho, že jako to mizení řadu napadlo, že by se nějak jako mohlo scrollovat jakoby nahoru ta obrazovka, ale to on jako zavrch. Takže on měl to úspěch. Prostě se to jako nelegálně jako roznášelo po tom Rusku. Jakoby nelegálně, jako on za to nic, že nikdy nic nechtěl. Jako v Rusku se to prostě neprodávalo, protože komunismus, že jo. Později se pak dělal později pak udělal teda počítačový port, jakože mimo tu elektronku 60. S tím mu jakoby pomáhal Vadim Gerasimov a Dmitry Pavlovský, Pažitův kamarád, tak on vlastně vymyslel software, který ti započítá high score a máš tam nějakou tabulku. S tím, že to jakoby nebylo přímo pro Tetris, bylo to i pro jiné hry. Ale byl to prostě ten... Použil to. No, byl to jeho chábr. No. Tetris film je strašně skvělej. Naprosto doporučuji, včera jsem ho viděl, spolubicí viděl třeba víc než polovinu, pak musel do práce a byl fakt naštvaný, že to nemůže dokoukat. Byl to fakt jako skvělý. A řeší tam práva Tetrisu, protože to je strašný divadlo. Strašný právnické divadlo. A já jsem jako tady v Erku jsem to jako rešeršoval a mě z toho strašně bolela hlava. Takže dokážeš to nějak lehce přežvejkat pro normální smrtelníky? No, tyjo. Ale určitě doporučuji ten Tetris film. Ten jako, je to samozřejmě takový senzaciol. Určitě doporučuji ten Tetris film. Je to... Teď to nemůžeš třeba, protože se tam směješ, pak lidi nechápou, protože se směješ. Určitě doporučuji ten Tetris film. Jako jo, je to nějak jako senzacializovaný, jestli je to slovo, jo, ale jako dobře to pochopitelně jako převypráví ty práva. Že v Evropě na to měl práva Mirrorsoft a jeho sesterská společnost Spectrum Holobyte to měla v USA. S tím, že Mirrorsoft to pak prodal jakoby práva na arkády, Atari, v Japonsku to prodal Seze. Konzolové a počítačová práva to dostal Bulletproof Software a ti to pak portli na Famicom. Což je zajímavé to, že to neudělá to Nintendo, ale prostě fakt jako společnost mimo, že ten Tetris jako Nintendo tak věřilo, že to klidně jakoby nechali tomu jinému. S tím, že pak vyšel Game Boy a Nintendo chce handheldový práva. Mohlo ti dojít, že to je fakt jako bordel. S tím, že třeba 12 společností si myslelo, že má právo na Tetris. A to, že si to myslelo, že je má, ještě to ti neznamenalo, že je fakt mělo. Jo. S tím, že vlastně z Elorgu, což byla ta vládní korporace, která jakoby vlastnila v Rusku ty práva na Tetris, to, co vlastnila přímo celý Tetris, tak tento jakoby to prodalo Robertu Steinovi, který ale koupil jakoby na počítač jenom práva, ale ten je v pohodě jakoby rozprodával jakože i na všechno ostatní. Na všechno ostatní, že jo. No tak to teda prodával těm firmám, například tomu Microsoftu a tak. S tím, že se to Elorgu nelíbilo. A vlastně nechali ho podepsat novou smlouvu, ze kterých ale vlastně vystrnadili, protože oni tam definovali, že má právo jenom na počítače. A co je prostě ten počítač? Tam přímo v té smlouvě dali. A on si to nějak jako nepřečet, tak to jenom prostě podepsal, že jo. Takže tedy oficiálně přišel prostě o práva jako na ty hry. Jo. Protože do té doby jakože, jo, jste nedefinovat, co je počítač, vlastně on ten Famicom, on to je vlastně počítač, je to i ve jméně, ne, Famicom, no, tak to zajímá. No a s prezidentem Nintendo, pak teda Elorg podepsal, že budou mít výhradní práva na home konzole a handheld konzole. No.
Pak do toho přišlo Atari. Kdy... no prostě Atari, že to vydá na domácí konzole, že jo. Ale ono jako nemělo práva. A ale to Atari nikdy moc neštvalo. No, tak samozřejmě jeden z dalších soudů Atari versus Nintendo. Kdy vlastně přímo obhajoba Atari byla postavena na tom, že Nintendo to nevydává na domácí konzole. Protože Famicom je počítač, ne? Teď to má ve jméně. Famicom. Jo, Nintendo ten soud vyhrál samozřejmě. No. To má taky příběh starý, jak sám čas. To je ta historie prostě. Nintendo žaluje, Nintendo vyhrává. A jedeme dál dokola. Ten příběh je mnohem jednodušší od roku 96. Kdy se zakládá Tetris Company. To zakládá Pažitnov s Hankem Rogersem, který vlastně může za to, že se Nintendo dostali právě na Tetris, že to byl ten, co jako přišel za Nintendem a jakože hej, Tetris je fajn věc, to chcete tam mít prostě na tom Nintendo. A to je jako důležitý, protože jako pro popularitu Tetrisu jako takového bylo určitě klíčový to vydání pro ten Game Boy. Vlastně dokonce, když Game Boy vyšel, tak se prodával s Tetrisem. Ano. A jo, jako hele, ať zvedne ruku ten, kdo prostě nikdy nehrál Tetris na záchodě, no. Nikdo nezvedl ruku, víte. My jako jo, prostě taky, neměli jsme přímo Game Boy, ale jako nějakou prostě wannabe knockoff, ale prostě byl na tom Tetris, jo. Takže kdo nehrál prostě Tetris na záchodě. Přesně tak. Pažitnov ale dělal i další hry. A dokonce i párkrát spolupracoval s Nintendem. Říkám, byl to prostě pan programátor, jo, ale dělal třeba i software mimo hry. A vlastně Tetris ani nebyla jeho první hra, prostě jako fakt má jako velký portfolio. Velký portfolio. A například hodně sequelů k Tetrisu. Udělal 3 sequely k Tetrisu. První byl Veltris, který vlastně funguje na to, že se na ten Tetris díváš ze zhora, ale máš tam jako podlahu a 4 stěny k tomu. A na tom to jakoby hraješ, takže jakoby další rozměry. Hetris, kde vlastně skládáš klobouky na sebe a když z 5 stejných klobouků máš na sobě, tak ta řada klobouků zmizí. Pak je Faces Tris, kdy vlastně stavíte obličeje. A když postavíš ten obličej správně, co třeba nějaké slavné osobnosti, tak ten obličej zmizí. Zajímavý. To jsou ty Pažitnovy hry. Ještě z těch nějakých dalších sequelů zmíníme Puyo Puyo Tetris, který jsem hrál, má to 2 díly. A je to crossover japonského taky. Někdo tomu říká japonský Tetris, ne, hraje se to úplně jinak. Jako ten styl toho hraní, jo, že jako tady je trošku jiný, to je trochu jinak. Ale fakt vyšel crossover, kde prostě v chvilku hraješ Puyo Puyo, najednou střih a chvilku hraješ Tetris. Jo, zajímavé. A teďka najednou ti tam prostě dílky z Puyo Puyo skáčou prostě do toho Tetrisu, do Puyo Puyo ti tam padají ty tetrimína. Má to velmi zajímavý děj, kdy prostě jakoby v tom Tetrisu bojuješ se satanem. Jo, jakoby Puyo Puyo jako takový, že se taky liší od Tetrisu tom, že tam je fakt velký lore. Jo, že má to velký děj. A právě, že ten Puyo Puyo Tetris, 1 a 2, to jsou třeba, já nevím, 16 díly? 16-17 díl, prostě jo. Takže jsem se těžce ztrácel v tom ději, když jsem to hrál. Ale je to fakt skvělá kombinace a určitě to hru doporučuji, mám to na Switch, je to plně jako ideální hra na Switch. Je to má samozřejmě multiáky a tak, prostě. Je to fajn. Oblíbená verze Pažitnova je Tetris 99. Yes, což je Battle Royale Tetris. Nice. A je to exkluzivita pro Switch. Pro předplatitele Nintendo Switch Online, který nemám, protože jsem to nehrál. Peťo, co je Tetris Effect? Mimo to, že to je vlastně jako taky velmi dobrá verze Tetrisu, šlo to nějak 2.15 a tak. Tetris Effect je fakt psychologický jev, který existuje. A je to, když zavřeš oči a myslíš na Tetris. A vidíš Tetris před očima. Oni totiž vlastně dělali se pokusy s lidma s Alzheimerovou chorobou, kdy jim dali do ruky Tetris a oni hráli Tetris. A pak to zapomněli, protože mají Alzheimera. A stejně se jim zdálo o Tetrisu. Když neviděli, co to je, nepamatuji si, že by to kdykoliv hráli, ale zdálo se jim o Tetrisu. Tohle je Tetris Effect. Ale to nemůže přebít tu velkou novinku. Vyšel Tetris 2. To není novinka. No jako není, no. Bude to novinka za nějaký 3 roky. Ano, z těch posledních cyklů, které zmíníme, je Tetris 2, který dělal František Fuka.
Ano. A Legenda českého yes, videoherního průmyslu. který po pádu železný opony si řekl, OK, líbuju. Jo, byl to jako neoficiální pokračování Tetrisu, byl tam třeba režim pro 2 hráče, bylo tam víc těch tetrimín, který už třeba měli, jako nebyly 4. A byla tam i jako velká inspirace pro další neoficiální sequely k tomu Tetrisu. Mělo to zásahy do zahraničí a jedna z jakoby z nejher pro ZX Spectrum se traduje. Je to tak. No a už jsme si řekli, jak jsou naše oblíbené tetrimína. Už jsme si řekli, co je Tetris, jako v Tetrisu. A já jsem si vždycky jako myslel, že Tetris umím hrát. A pak vidím vždycky jenom ty maniaky na tom YouTube. Třeba ten klučina, co dohrál Tetris. Ano. O tom jsme se taky párkrát bavili. Že se mu prostě na tom Nintendo Entertainment Systemu, na tom Famicomu povedlo dohrát Tetris. Že mu to prostě crashlo. Ano. Ale to není A tak, pak že... ho vyhlásili. No. A paní reporterka kolovala tu, jakože proč nejsi venku? Sexbox. No. A pak to dohrál i pár dalších lidí, protože ono to je fakt jako těžký, protože ta hra se samozřejmě pořád zrychluje a je těžký dostat se do toho bodu, kdy ta hra může padnout. Jo. Že už to je jakoby nelidský výkon, co on prováděl prostě. Ale tam jde o to, že prostě balancuje s tím ovladačem na stehně a jde to. A víš, co je T-spin? Co je T-spin? To je už jako, to je těžká pokročilá jako technika při hraní Tetrisu. Mhm. Protože ty, když ti spadne to tetrimíno dolů, že jo, tak ty ještě máš jako zlomek sekundy, kde ho jako můžeš ovládat. Ano, jo, já třeba už, jakoby jo. posouvat nebo jako přehazovat. A T-spin je to, když... Ty to přihodíš úplně na poslední tu vteřinu, ne? Jo, a jakoby se to jakoby neotočí, ale prostě se nějak jako to, kam bys normálně tu kostičku, to trimino prostě nestrčil. Ano, tak tím, jak to přehodíš, tak najednou se to prostě jako dostane do té džuzny, co tam je. Znamená se nepoužiju to druhý slovo na D. Dostane se to prostě do té džuzny a zmizí ta linie, že jo. Ano. A když to povede, tak tomu se říká T-spin. A je to už těžká pokročilá technika, kterou jsem nikdy nepochopil. Protože já si nikdy nepamatuju, jakým směrem se otáčí ty kostičky. Geniální. No, tak jaká je tvoje oblíbená verze Tetrisu, Miky? Jakákoliv základní, která není moc složitá. Jo, jakoby můžete si Tetris zdarma zahrát na tetris.com a je její oficiální mobilní verze Tetrisu, která je těžce na nic. Jak to? Strašný reklamy a strašně moc jakoby věcí kolem a mikrotransakce a tak. No. Tak to je teda... Jo, jako já bych fakt chtěl jenom prostě nějakou úplně základní barebone verzi Tetrisu. Přesně. A podle mě jako, jak to uděláš, je to, že si prostě, nevím, stáneš Gameboy emulátor, prostě, no. Hraješ to přesně emulátor na tom mobilu. Podle mě to je jako nejjednodušší asi, jak se hrát normální Tetris teďka. Ale teďka koukám, že ten Tetris jako na kompu je takový docela zajímavý. Jo. Mhm. Jo, Miky teďka hraje Tetris. Já nehraju Tetris, já dělám research na epizodu. Jakože actually je to zajímavý tom, že ty dílky se ti tam dávají tak, jak bys jako vlastně chtěl, aby se ti tam dávaly. Jo, ono se pak, že jo, samozřejmě různě ty pravidla upravovaly, například hodně častý v těch verzích je, že můžeš holdovat jednu to tetrimíno, pak někdy vidíš jakoby ty dílky jako dopředu, které tam budou, že jo, a tak, že třeba několik dopředu, no. Takže mi teďka hraje Tetris, no, na tetris.com, ale vím, že jako Tetris komunita spíš hraje jiný verze, ale teďka ti úplně neřeknu, jak se jmenujou, protože jsem to takový to tetri.io nebo něco takového, Tetrio. Tetrio. No, prostě jako takovýhle ty hry, že jako tohle jsou jako ty hry, co ta hardcore Tetris komunita fanoušků prostě hraje, no. Je to tak. Jo, ale myslím si, že zakončil bych to tím, že říct, že Tetris je jako nejlepší hra všech dob, je určitě relevantní názor. Myslíš? Jo. Neříkám, že to je můj názor, ale rozhodně bych neodsoudil člověka, který si to myslí. Tak to já bych ho asi taky neodsoudil, já bych ho, no. Podle mě to je relevantní názor, že já si fakt jako myslím, když se podíváš na nějaký ty seznamy prostě nejlepších her všech dob a jako ale to je, ty tam skáčou ty Dark Soulsy a ty Zeldy prostě. Ale to je, víš co, ale podle mě se zapomíná na takovýhle hry jako Tetris prostě. Ale já s tím mám jako jediný problém, tady s těma seznamama. To je vždycky po platné době. No. To prostě, v dnešní době říct, že třeba Tetris je lepší hra než, já nevím, než Red Dead Redemption 2, tak jako není. Jako
prostě není. Protože to vlastně jsou úplně jiný hry. Ano, úplně jiný hry a jde není, tam úplně o něco jiného, že jo? tam, jo, ne, jako víš jak, jako když máš prostě třeba 2 knihy, jo, a jde třeba, já nevím, prostě nějaký jakoby vlkodlačí smut porno a vedle toho máš Zločin a trest. Jsou to úplně jiné knihy, ale podle mě mají pořád jakoby víc podobné věci, než má pro mě Red Dead 2 a Tetris, jestli mi rozumíš. Jo, že ty rozdíly mezi těma hrama v rámci toho média jsou mnohem větší, než třeba rozdíly ve filmu nebo v knihách. Jo, to s tím souhlasím naprosto, protože vlastně, když si vezmeš, tak jako vlastně filmy, i když se někam posouvají, tak principově je to furt to stejný. Což o hře jako o médiu se říct nedá. Yes, protože hry jsou v tomhle tom prostě tvárnější. A myslím si, že jako to si budem, ten herní průmysl krachne. Je to otázka času. Ale že pořád, až se jako dá zpátky až se vrátí do hry, tak je tam prostě prostor pořád objevovat nové věci. Ano. A například Alan Wake 2, že jo, samozřejmě, ale pořád jako, nebo jako ani musíme jako jít do těch 2Aček, jo, že prostě, nevím, Vampire Survivor prostě, že jo. Jo, to jsou prostě hry, které vlastně taky založily prakticky nový žánr prostě, jo. No. I to Balatro, prostě je tam fakt jako strašně mnohem větší prostor pro tu kreativitu v těch hrách a možná to je i proto, že je ten herní průmysl tak mladý, že jako, víš, jako, ty filmy můžou být taky, jako, že WTF crazy šílený, když se třeba vzpomíná nějaký Primer, jo. Ale nemyslím si, že to je to, co chtějí lidi od filmu. Že ty hry v tomhle tom jakoby mají výhodu i v tom, že ty hráči jsou mnohem, neříkám, že všichni, protože co si bude, máš hráče, co hraje Fortnite a FIFU, pak máš hráče, co hraje Return of Obra Dinn, jo. Ano, právě. to je hodně velký rozdíl. Jo, ale právě, že je tam mnohem větší ta komunita těch lidí, co jsou ochotní přímo ten nový zážitek, tu něco nového. Ano, tím, jak je to tvárnější to médium, tak prostě je to pro mnohem větší masu lidí. Nebo jako ani ne nutně větší masu, ale prostě pro určitou skupinu. Na druhou stranu ukaž mi člověka, který nemá rád filmy, že jo? Tak taky by se našli. Ale i tak prostě, jako minimálně ale to je zase dívej. To jako Happy Tree Friends si pustíš, jo? Jo, nebo prostě v té audiovizi prostě. Já myslím ale, že to je o tom, že když ti člověk řekne, že nemá rád hry, tak je to jenom o tom, že nenašel tu správnou hru. Nebo protože vůči tomu má třeba nějaký jako... To je vlastně říct si o filmech a teďka se strašně motáme v kruhu. Jo, jako brutálně jsme se vlastně zakecali úplně o něčem, co jako... Zatímco Mickey u toho pořád hraje Tetris. Já pořád jdu Tetris. Možná Mickey, když jsme věnoval pozornost, tak se to tolik nestratíme v tom. Ne, já si myslím, že to je právě perfektní. Myslím, že to bychom měli dělat častěji. Mickey, až se ti večer bude stát o Tetrisu. Tak víme proč. Ano. To je Tetris efekt. To je Tetris efekt. To jsme dneska zmínili. A tím to můžeme ukončit. ukončit. Podle mě to je dobrá pointa. To je Tetris efekt. Tetris efekt. Tak jo. Tak se mějte krásně a jděte si zahrát něco pěkného.